Like a step of the master equipment, to by nám děkuji za pozvání. Moje základní zaměstnání na nástrojové resuscitační klinice, roli lékaře. Budu se věnovat akutní umělé plicní ventilaci u kriticky nemocných, nebo se věnovat tématu chronické umělé plicní ventilace, které je samostatným tématem, abychom věděli, o čem mluvíme. Samozřejmě omlouvám se lékařům, kteří jsou z intenzivní péče, pro které je to triviální, takže jste se jedná o ventilátor. To je poměrně velký přístroj, který ovládá už mikroprocesorovou obrazovku. Zde je lékař, který nastavuje parametry. Ten přístroj je připojen přes takzvaný dýchací okruh a tracheální roh, což je velice důležité, to vede pohrtávám k pacientovi, jakým je prodýchávám. Přístroj generuje vlastně jenom pozitivní přeplat, to se říká tracheální ruka. Jak vidíte, pacient spí, když ukážu dál, pacient musí být sedován před většinou umělopisní ventilace, netoleruje pacient při vědomí. I když samozřejmě moderní ventilátory a moderní analgetické režimy to umožňují. Ventilátor je umělý zevní orgán, však jsem si definici ze vzdělávacího modulu, na který ještě budu dál odkazovat pro intenzivisty. Ventilátor je umělý zevní orgán, nahrazuje nebo pomáhá funkci inspiračních svalů. Či jenom inspiračních svalů pomáhá funkci, on nic jiného nedělá, neléčí, už tady to napsal. Primární funkce je podpořit alveolární ventilaci a eliminaci CO2. Pomůže nám snížit, že vysoké CO2 v krvi. Ale pozor, proti běžné představě v mnohých případech nezlepší oxygen. Absolutně ne. Například, že máte selhání srdce, tak ventilátor jen částečně vám pomůže snížit spotřebu kyslíku a zlepší oxygenaci. Je indikovány, indikace jsou různě popisované, ale tak můžeme se zhodnout, že různých respiračních selhání, jak z plicních příčin, tak ze selhání srdce, může pomoci v těžkých šokových stavech, jak si snížit dechovou práci pacienta. Při poruchách vědomí, při anestezii určitě překlene pacienta během anestezie. U nějakých neuromuskulárních poruch, samozřejmě chronické umělé plicní ventilace, jak říkám, může fungovat celá jinak, ale indikace u všech těch stavů je většinou jenom podpůrná záležitost. Podpůrná záležitost po určitou dobu je tisíce žádoucí účinků. Všechny, když potřebujete analgosedaci, různého stupně analgosedace, vede nižšímu tlaku, vede k imunosupresi, vede podporuji říct smrt pacienta. Trend je snažit se dávat co nejméně analgosedace, což je pravda, ne vždy to jde, to je moje praxe. Jak jste viděli, pacient je zaintubován, ta intubace vede po jisté době k otoku dýchacích cest, ale zároveň mimo jiné komplikace vždy vede umělá plicní ventilace, ve vždy ventilátorové pneumonii, velmi rezistentní kmeny, které mají velkou mortalitu. Ventilátor sám o sobě poškozuje plíce. Tečka. Ventilátor, induced injury, je objev posledních 10-15 let. Všechno toto, co říkám, tak ta umělá plicní ventilace se bouřlivě rozvíjí v podstatě. Posledních 15-20 let to není tak stará metoda v tomhle pojetí. Dýchání s pomocí ventilátorů mohou zavřít je zcela nefyziologické, neboť my běžně dýcháme tím, že generujeme podtlak. Ventilátor dělá naprostý pravý opak, čili generuje přetlak. To dělá obrovský problém s interakcí oběhu, kde oběh úplně obrácený, snižuje se tlak, což působí na ostatní orgány, snížení prokrvení a tak dále. Dýchání je zcela fyziologicky nepřirozené, toto schválně uvádím proto, nebo někteří si myslí, že umírání na ventilátoru je to právě přirozené. Pravda, to je zcela nepřirozený stav. Dokonce říkám, že dát pacienta na ventilátor, už se bavíme o tom odejmutí, že je odejmutí spontánní ventilace. V mnohých případech musíme toho pacienta znovu sedovat, vlastně ho zbavíme, to jeho přirozené spontánní ventilace. Takže ne odejmutí ventilátoru je škodlivé, ale naopak napojení už je odejmutí spontánní ventilace. Co kontraindikace? Tady je velké překvapení a to sám do vzdělávání intenzivistů a lékařů. Možná je to v souvislosti s tím, že je to metoda relativně nová. Kontraindikace nejsou tak všeobecně známé, jak se uváděly indikace. Tak například znovu v tom vzdělávacím modulu, to je pro atestaci všech evropskou lékařů, se v podstatě mluví o různých indikacích, není zmínka o kontraindikacích, kdy teda nenasadí ventilátor. Je zde jenom odkaz na modul etický, a v tom etickém modulu se věnují jenom odpojování od ventilátoru, ale nevěnují se, kdy nenapojit. To je tady odkaz na etický modul toho vzdělávacího programu, ten je velmi uznávaný na základě toho testují ty. Dělají ty evropské diplomy, že tam se věnuje jenom deep-blowing mechanical ventilation, nevěnuje se, kdy nenasadit, když se rozhodnou.
Bible mechanické ventilace má 1600 stran asi. 1600 stran se Michala Tobina má jenom jeden odstavec. Pokud nemocný nebo jeho zástupce odmítá a pokud je špatná prognoza taková a pokud čas dovolí vůbec rozhodnutí, a tak tady se věnuje v tomto jediném odstavci celých těch 1500 stránek kontraindikací. To je možná i důvod, proč potom dochází k častým chybám v indikacích. Jiná učenice, jenom tak rychle, za kontraindikaci považuje informovanou žádost pacientů marnou léčbu, nenasazení, zmírný utrpení, píše, že nenasadit. V některých případech ventilátor naopak pomůže tomu pacientovi, že méně utrpí. Co je teda příčina neštozovat těch nesprávných indikací? Jednu jsem již ukázal, to je to nedostatečné vzdělávání. Indikace jsou příliš často obecné, někdy automatické. Nedostatečná je odborná příprava lékařů uměle plicní ventilaci, jak jsem si teď povědomil nebo ověřil na jiné ventilační akademii. Není povědomí, že umělá plicní ventilace má obrovské nežádoucí účinky a není povědomí, že může vést ke strádání. Co je objektivně, za co nemůžeme, ty indikace někdy děláme pod časovým presem, čili není známá anamnéza. A to, co si většina lidí nemusí, je daleko jednodušší pro lékaře, pro pacienta napojit na ventilátor. Stokrát jednodušší. Máte službu, přiběhnete ten akt a napojení intubace trvá kolem 15-20 minut, máte to asi daleko těžší. Je zhodnotit jeho prognozu, jeho možnosti, jeho limitace, kompletního vyšetření, projekček na vyšetření a konciliární rady dát dohromady nějaký lékařský posud. Daleko pragmatičtější, jednodušší pro lékaře, nejopak, napojit pacienta. Časté jsou i mýty, že pacient se nesmí dusit, ale ventilátor to nepomůže, čas to ještě může zhoršit. UPV, umělá plicní ventilace, používám tuhle zkrátku, by měla být chápaná jako bridging. Někteří znají možná termín bridge to transplant, kdy se dává například levostranná podpora a čeká se, než se obojí vhodný dárce a pacient se transplantuje srdce. Umělá plicní ventilace je taky nějaký bridge. Já se překladu to základní onemocnění, šok, nebo pneumonie, nebo určité smluvnutí orgánové zdání, až to se vyléčí, tak jenom překlenutí tohoto onemocnění není opravdu kauzální léčba. Zde opět, už to bylo víckrát, jak je to s tou kauzalitou. Myslím si, že v některých těch abstrakčních debatách se příliš dostáváme pryč od reality, kdy máme situaci, že je nemoc, stále vede k tomu, že pacient se napojí na umělou plicní ventilaci. V jistých fázích se vysadí ta umělá plicní ventilace a pacient umře. A tady se vytkne jenom tady se z celé té reality se vezme jenom tento vztah. Vysazení terapie rovná se smrt. Vysazení terapie rovná se smrt, to si myslím, že je velmi zjednodušená komunikace. Stále k té smrti vede nemoc, to je prostě fakt, listce o prolice. Neviděl jsem nikdy listce o prolice na tvého, že by příčina nemoc bylo vysazení umělá plicní ventilace. Tady jako za neexistuje. Takže stále příčina umrtí je nemoc. Zároveň tady ještě v tom uvažování jeden závažný nedostatek, a to se neuvažuje, co v případě, že ten umělá plicní ventilaci ponechá. Ne, vždy to povede k přežití. Nebo v těchto případech, o kterých já mluvím, to nepovede k přežití. I tuto implikaci je nutno zkoumat, pokud si správně odpovědí na otázku. Spíš zde je realita, mám selhávání vitálních funkcí, umělá plicní ventilace, v těch případech, kdy není odstraněna základní příčina, ten stav stejně povede ke smrti, čili přechodně ta umělá plicní ventilace udržuje terminální stav. Schválně nemluvím o životě, mluvím o nějakém terminálním stavu, která přechodně ta umělá plicní ventilace udrží. Dodal právo, trošku s nadsázkou, dodal právo lékaři připojit pacienta na ventilátor. Když jsem řekl, že už má nežádoucí účinky, nepomáhá, neléčí. Samozřejmě je to trošku provokativní věc, ale i takhle můžu stavit v těchto případech tu otázku. Odpojení od ventilátoru je nezbytné situaci, kdy UPV není indikováno. Tečka. Je odborným rozhodnutím specialistů a jenom tak pro praxi má to různou formu. Jedna z forem je, a ta je nejčastější, že se sníží, dá se kyslík na 0,21%, tak jak je ve vzduchu, sníží se tlak nádechu, čiže se ponechá jenom v podstatě ta spontánní ventilace, jenom se dá takový tlak, který překoná rezistenci toho dýchacího okruhu. Ventiluje, nebo druhá forma je, že pacient ventiluje sám jenom přes tracheální roubku, nebo ta jedna z posledních forem je, že se vytáhne ta tracheální roubka. Paradoxně, my jsme dělali paradoxně.
Zdá se mi, že ten pacient nejméně strádá z mé zkušenosti, když se vytáhne i ta trachální roubka. I ta trachální roubka plodí určitý umělý, naprosto umělý přístup do dýchacích cest, vytváří nepřirozenou rezistenci a ta extubace nebo ten terminální stav při spontánní ventilaci normálně dýchacími cestami je daleko přirozenější. Indikace UPV je přehodnocována 24 hodin, neindikované umělé plicní ventilaci nemá být pokračováno, tak jako nepokračuje v antibioticích, my dneska dáváme antibiotika kontinuálně, a když nejsou indikována, nefungují, nejsou citlivá, tak je prostě zastavíme ten příjem. Tak jak neindikujeme operaci, přece nikdo by se nenechal operovat pro něco, co je úplně zbytečné. Tak jak dáváme další vyšetření a podobně. Odpojení podle mě není, withdrawal of life sustaining treatment, protože umělé plicní ventilace není schopná udržet život a nepředstavuje léčbu. Tady v tom mojem východisku, tady jenom některá čísla je časté, je na těch jednotkách velmi časté odpojování od ventilátoru. 166 pacientů, či až 19% nebo 20% byli odpojeni. No, někteří pacienti zemřeli na ventilátoru, část samozřejmě pacientů 63% přežila, je to z kanadských, velká skupina pacientů z kanadských nemocnic. Je to starší, sice trošku studie, 2003 nicméně, dneska ty čísla mohou být už větší. Zajímavé je tady, že ty, co ho odpojili, jako beznadějně nemocné, tak všichni zemřeli, až na 6% už je přežilo. No, můžete argumentovat na obě dvě strany, já to schválně tady uvádím. Já tímto taky mohu říct, že i přesto všechno, že odpojíme ventilátoru, tak mají možná větší šanci, než když je na tom ventilátoru necháme. Protože ty, co zůstali na tom ventilátoru, ti zemřeli všichni. Není diskuze zdali odpojit ventilátor dneska v té odborné literatuře, toto už je taková jakási debata z roku 2012, kde se spíš ptají, jak provést to odpojení, vyjmenují tam různé formy a zdali dát při tom odpojení od ventilátoru vysoké dávky opioidů a sedativ. Čiže není diskuze zdali odpojit, ale jak postupovat. Tady doporučuji, tento autor doporučuje vysoké dávky opioidů a sedativ, což vzbudilo samozřejmě různé komentáře, ne všichni s tím lékaři souhlasí, je to článek z roku 2012, je to prestižní časopis pro náš obor, to Critical Care Medicine. Objevily se zde články v komentáři, že slovní vyjádření neprodlužovat utrpení představuje aktivní zkrácení procesu umírání jako prostředek ke změně utrpení a jedná se o eutanázii, či to je poprvé, co to slovo používám. Naopak autor znovu říká, že jak může být technické řízení, no, když budeme provádět pomalu, bude pomalu umírat, což musíme taky řídit. Musíme dát ty hlavy ty míň a ty provady na míň. Avšak neodvratné technické řízení pomalé, avšak neodvratné, snad i proč je více vždycky obhajitelné, než postup rychlý se stejným výsledkem. Tak to je, řekl, jediný poslední spor. V naší běžné praxi dáváme adekvátní dávky analgetik při tom odpojení od ventilátoru. Titulujeme do toho, aby pacient necítil nějakou bolest, pokud to můžeme posoudit, nebo necítil, nebo neměl nějaký evidentní diskomfort. Teď už závěr. Indikace si myslím, že je prostě specializovaným lékařským rozhodnutím, velmi závislé na vzdělání lékařů, specializovaným proto, protože většinou specialisty z intenzivní medicíny a s aprobací nejčastěji anesteziologie. V literatuře a během vzdělávání jsou nedostatečně zdůrazněny kontraindikace umělé plicní ventilace. To je na úkor to naše vzdělávání, možná je to tím, že je to velmi bouřlivý taky rozvoj té intenzivní medicíny. Umělá plicní ventilace má základní závažné nežádoucí účinky, je nefyziologická, přenosťuje přežití, abych to řekl pozitivně, jenom v případech, kdy lze to základní onemocnění nějak vylečit. Odpojení od ventilátoru je součástí přehodnocení indikací umělé plicní ventilace a nejedná se o eutanázii. Dokonce se na ní asi nejedná odpojení, vlastně abych to nazval, že to neindikace umělé plicní.